Otázky a odpovědi. Šestý díl. Setkání s manželí Mílou a Eduardem Tomášovými v Kulturním domě v Praze 7, 5. prosince 1998. Dáme si velice kratičko, ale hlubokou meditaci jako střelnou modlitbu, jenom pár minut, abychom se dobře všichni uklidnili. A aby vám ty odpovědi byly dobré. Tak. A teďka s tím mým kouzlem začneme. Víte, jaké mám největší kouzlo? S pomocí Boží. Tak, jo, tady. Vše nejlepší k narozeninám panu Eduardovi, to je první otázka. Jaká je symbolika kříže? To jsem popsala v některé, buď ve třpitu prázdna, nebo ve světle vědomí, spíš ve třpitu prázdna. Že ramena kříže, roztažená do prostoru, znamenají to též. Roztažení mysli do prostoru, tvořivost a stáhnutí zase do jednoho bodu, právě stáhnutí mysli, až do základního vědomí a odtamtud vlastně tryská to světlo zase na venek. To víte, mohlo by se ještě vysvětlovat ledaco, jaká symbolika. Které jsou v roce dny vyššího přílivu světla a duchovna. No, považují se za to úplnky, nový a potom hlavně kolem těch velkých svátků, že ano, slunovrat, rovnodennost, slunovrat, čili kolem Vánoc, právě za týden si uděláme takové pěkné posezení v tom očekávání světla v adventu, protože advent znamená také očekávání, víru, naději. Je některý národ vyvolený, nebo je to teorie odvádějící od absolutna? No podívejte se, v každém národě jsou lidé pokročilí a v každém jsou méně pokročilé duše. Ale že by byl některý národ povyšovaný nebo povýšený dokonce na druhé, to já nevěřím. Někdo to třeba věří a příslušníci toho národa to jistě hlásají. Mají k tomu své takové osobní důvody. Třeba byli utlačovaní dlouho někde, tak si to zase vynahrazují takovou nějakou představou té vyvolenosti. Ale vyvolený může být každý člověk. Když se obrátí do nitra, tak je vyvolený. Vždyť on je také výtvor té Boží síly, je také synem Božím. Nejenom někdo někde. Tak to je asi ta první otázka. Tady jsou tři a oni jsou tak chronologicky. Paní Mílo, povězte nám nějakou pěknou, veselou, společnou příhodu. Já myslím, že tady můžeme být také veselí, tak jemně čistě veselí. Protože říkám to také jako symbol. Pan Bůh nemá smutné, pokroucené rád. Pan Bůh má rád veselé svaté. To je řečeno symbolicky. Ale když jsme veselí, předáváme tu veselost, myslím, takovou tichou radost. Také na druhé, tím se jako to světlo, které se v nás nějak budí, tak rozšiřuje. Tak dále. Manželé, kteří chtějí dojít k osvícení, musí dodržovat zdrženlivost. Zdrženlivost dodržujte vždycky, nebuďme moc chtiví, nebuďme moc náruživý a všechno jako s mírou je nejlepší. To není jenom pro nějaké osvícení, to je i pro normální život dobré, když je člověk takový nějaký umírněný. Prosím vás, Eduarde a Míro, mohli byste
vzpomenout okamžik vašeho prvního společného setkání. Děkuji vám, Nora. Podívejte se, to si nepamatujem. V tomto životě si to pamatujeme, ale to jsme, když jsme se potkali a ani jsme se ještě nepotkali a už jsme věděli, že se známe. Tak jako jsem poznala z podpisu Fráni Drtikola na obrázku, že se známe a že jako se zase sejdem, tak jsem také poznala, že jako někde je někdo. A to člověk může i třeba víckrát za život poznat, že je někde někdo blízký, milý. Pro paní Míru, četla jsem, že jsou dvě cesty k poznání. Yoga a tantra. No tantra je také yoga. Existují dva typy lidí, rozdílné podstaty. Pro ty, kteří mají základ extravertní, pro ty je cestou yoga. Podívejte se, ať si to nazýváte, jak chcete, yoga, mystika, nějaká yoga, ta nebo ona. Vždycky to může být pro každého, ovšem není to třeba na stejné úrovni pro každého. Ale pro každého člověka je bdělost, bdělá pozornost k božímu základu v něm, v nás, ke společnému paprsku božství, který tedy je paprskem univerzálna a proto tedy je jedno s tím univerzálním bytím. Protože jak nahoře, tak dole. Tak já nevím, co tou tantrou tady je myšleno. Možná, že by bylo lepší si obrátit bez nějakých předpisů rovně přímo. Položit si takovou, ale velmi jemnou otázku, bez slov. Co jsem já, proč jsem na světě, co tu mám k činění. Ale nemusíte si to pokládat slovy, tu otázku, jenom takový tázací postoj, tázavý, jemně tázavý, s láskou k pravdě. No a uvidíte, co máte pak dělat, ono vám bude zjeveno, ale já bych vám moc, zrovna vám tu tantru nedoporučovala. Jak to udělat, aby to šlo samo? Nechat být, odevzdat se do Boží vůle. Nechat být. Víte, je to takový jednoduchý, ale není to jednoduchý. Pro někoho je to velice těžký. Aby nechal, svolil v sobě k tomu, aby bylo, jak je. Ona je to vlastně nejtěžší taková zkouška. On někdy mě volal jeden pán z Mladé Boleslavy, nebo odkud byl. Prosím vás, mně se nedaří to cvičení. Jo, napřed říkal úvodem, že čte naše knihy, jo. A pak říkal, mně se nedaří cvičení podle knížky vašeho manžela. Je to na mě moc jako těžký. A já říkám, no tak si vyberte z mé knížky, tam je několik cvičení. A on říká, to je zase moc lehký. Asi by se divil, že to lehké, takzvaně lehké, je vlastně dosti těžké. Prosím o radu, jak nejlépe dosáhnout zvýšení touhy a lásky k Bohu, když každodenní raní a večerní modlitby o to mnoho nepomáhají. No, když chcete tu touhu zvýšit, tak jste vlastně k té touze obrácení. Přece nejste dva, jeden, který touží a jeden, který to nechce. To se vám jenom tak zdá někdy v mysli, že jste třeba tak rozdvojení, rozpolcení. Uvědomte si, kdo chce kam, kdo chce k Bohu, k poznání. A když se tak budete jako pozorovat hodně do hlubiny, kdo to chce, tak vám vyjde, že já, že vy. A potom můžete ještě jít hlouběji a zjistíte, co je to já. No zase jste to vy. Zase na hlubší úrovni. Tak pokračujte a uvidíte, že to bude dobré. Žádám vás o radu, nemohu najít
své duchovní srdce a rada poukázáním prstem se slovem já mi nepomáhá, je nějaký jiný způsob, děkuji. No to se ví, že je jiný způsob, když nemusíte, to srdce není taky někde zevně. To je jenom ta nejprvnější pomůcka, že tady někde se soustředujete jako do prsou, do svého nitra. Vidíte, už jsme u toho, do svého nitra. Pán Ježíš řekl takový moc pěknou poradu. Vejděte do komůrky srdce svého a buďte velice tiší, nečiňte mnoho slov. Takže se soustředte do nitra a nečiňte mnoho slov a žádné srdce nehledejte, ono se samo ozve, až přijde čas. Já bych tedy odpověděl paní Štěpánce. Dostal jsem váš dopis a píšu vám přímo, takže nemá cenu se tady rozvádět. Ale ten chlapec dostal něco, co si ještě nezasluhoval a nerozumí tomu. Proto se polekal. Já vám to píšu. Dostanete ode mě dopis, paní Štěpánko. Jestav já jsem Brahma konečným stavem, anebo se bude muset i Brahma jednou zrodit. Pokuste se zrealizovat tento stav. Kdyby se vám něco řeklo, je to tak nebo tak, tak jsou to vlastně takové oddálená slova, protože to, co se musí zažít, sám u sebe nejde vypovědět. Lze jenom opsat nějakými slovy a to už jste vedle, jak to začnete opisovat. Snažte se to sami uskutečnit, ten stav já jsem, uskutečníte snadno. No a když tak budete setrvávat déle a déle, tak poznáte, jak je to s tím Brahma. Že to já jsem vlastně je totožné, jenomže je v projevu. Je pro praxi nutná jednobodová meditace. Proč? Jak se dělá? Jednobodovou meditaci nechápejte jako meditování od někud někam na jeden bod. Odtud tady do takzvaného duchovního srdce na jeden bod. To není žádná jednobodová meditace. Jednobodová meditace je tehdy, když tu svou mysl tak stáhnete a tak pročistíte, aby se mohla stáhnout, že se stane jedním bodem, jedním zářícím bodem, ale nehledejte tam zase žádné světlo nějaké barvy. Prostě je to světlo bezbarvé, čiré. Potom teprve, když se vám ta mysl stáhne do jednoho bodu, tak teprve také najdete to duchovní srdce. Milý pane Tomáši, dovolte mi dvě otázky. Přečetl jsem poměrně mnoho knih, abych zvolil cestu odpovídající mé povaze. Dokonce stojím na rozcestí a nemohu se rozhodnout. Jeden směr ukazuje cestu Květoslava Mynaříka, druhý vaší. On tvrdí, že osvícení lze dojít bez víry v Boha a Boží milosti. Ví naopak, můžete mi nějak pomoci či poradit zkoušku, při které by se mi zjevila pravda? Za druhé, rovněž tvrdí, a nejen on, že neosobní Bůh nemůže jedince vyslyšet. Z toho vyplývá otázka významu modlitby. A ke komu? Ponořte se hlouběji, kamaráde Urbane. Pak na to přijdete sám. Nemá smysl polemizovat s jinými učiteli. My to zásadně neděláme, abychom oponovali třeba panu Mynaříkovi. I když s ním samozřejmě nemůžeme 100% souhlasit, ale neventilujeme to tímto způsobem. Rozhodně ne, a taky to nechci dělat dál. Ponožte se sám a uvidíte, jestli vám bude pomoženo nebo ne. Když se pomodlíte a zkuste to teda bez modlení. Zkuste obojí cestu. A co vám bude, to vám bude zřejmě vyhovovat. Ale k Mynaříkovi bych se nerad
polemizoval. Paní Tomášová, prosím vás, v knize Průzračný svět v podání rukou se píše: toto je cesta bodhisattvy mahasattvy, však i ten může chodit v kruhu, putuje-li ve znamení. Můžete mi prosím vás objasnit, co je o něm znamením způsobujícím chození v kruhu? No, jeho znamení je ta dvojnost, ještě být svatá. On pomáhá druhým, on vidí druhé. On činí, když to Buddha nevidí tu dvojnost, ale je činěno. Pomáhá tu lidem také, všem stvořeným bytostem, ale je to taková samočinná činnost, která nemá já, ani to svaté já bodhisattvy. To je těžké, víte. To se na to přijde. Ale je to tak. Jo. Jaký smysl mělo vyčlenění z jednoty, když se do ní bolestech vracíme? Nikdy jsme nebyli z jednoty vyčlenění. Jenom si to myslíme. A tato domněnka je klamná a způsobuje bolest. To je ta bolest nevědomosti. Když tu nevědomost odbouráte, tak jste v pravdě. V žádné bolesti jste v té jednotě pořád. Ta je tady pořád, ta jednota. Ne, že byste si ji teprve vytvořili nebo měli nějak konstruovat. Jaký je rozdíl mezi běžným stavem a meditací? Stavem meditace. Zase si to musíte zkusit. Jak vám na to nemá nikdo odpovídat? Tak teďka teda nejste v meditaci. Tak si sedněte do meditace a uvidíte ten rozdíl. Sklidní se vám mysl, přijdou vám myšlenky, ale jiné, hlubší, a uvidíte, jak to bude. A neptejte se na takové samozřejmé věci, které si musíte ověřit sami. Přece nemůže nikdo za vás si sednout do meditace a meditovat, aby věděl, jak vám bude. Tahle otázka navazuje. Můžete nám vysvětlit, co to je kontemplace a jak se liší od meditace? Meditace, to je takový pojem, který si lidi ustálili, že pod ním rozumějí soustřeďování mysli. Ale ve skutečnosti meditace je uvažování nebo myšlení na svůj cíl, dejme tomu na Boha teda. A ta mysl se tímto myšlením soustřeďuje. Čili druhý stupeň by bylo soustředění mysli. A třetí stupeň je kontemplace, kdy už zaniká subjekt a objekt. Prvu mezi objektem a subjektem teda je takový proud Boží milosti. A tento proud se vyčistuje, až tam zaniká já a ty. Dočetli byste se o tom také v nějaké básni, která se jmenuje Probuzení. O meditaci jsem toho již slyšel mnoho. Jak se ale chovat poté, co s meditací skončím a čekají mě další povinnosti a činnosti? No, buďte bdělí, buďte neustále bdělí, protože tou meditací vlastně získáte takové hlubší ponoření, hlubší chápání všeho a zůstávejte potom v té bdělosti a děláte, co děláte, protože ta bdělá pozornost, ale láskyplně bdělá pozornost, ta vám tu meditaci doplňuje. A ve chvíli klidu si zase zameditujte, ráno nebo večer. Víte, že děláme takový kurz na dálku, že ráno a večer ti naši přátelé meditují, my s nima meditujeme. Nezáleží na době, jo? Každý se vzbudí třeba nějak jinak, ale vždycky se ty meditace spojí. Třeba se probudím ve 4 nebo tak a první moje myšlenka je na ty žáky všechny, kteří jako meditují ráno a večer a čtou si také v tom kameni mudrců. Kámen mudrců už dávno není, nedělám mu žádnou reklamu.
ale ty lidi všechny cítím a zahaluji je do takové boží přítomnosti, do takového světla. A oni to musí cítit, protože ze všech stran je zase cítím já, jak se tak přitulují, přisávají až. No a teď pokračujeme s těmi, co mají toho Maharishiho v obrazek, protože ten kámen mudrců, ten má krásné články, krásné eseje, ale přece jenom Maharishi je na vyšším úrovni. Kámen mudrců vám říká, Holger Vdovin, co dosáhl, nebo ještě jsou tam pěkné pasáže, ale Maharishi vám říká, jak. Říkala jsem vám minule o tom jednom žáku, je to starší člověk už a velmi pokročilý, který zažil už víc samadhy, víckrát a vždycky několik dnů byl v samadhy. A zase to jako povodešlo. A teďka posledně, to už je asi 2 nebo 3 měsíce, tak zase několik dnů byl v tom samadhy a už věděl, že to neodejde, tedy věděl v sobě. Ale přece jenom tam byla taková nitka, která ho chtěla vytáhnout. No a on se obrátil k Maharishimu a skutečně Maharishimu hned pomohl. Pomohl mu tak, že ten žák se proměnil v Maharishiho. Najednou se cítil, že sedí na teplém kameni nahoře Arunačály a že je vlastně Maharishi. A za okamžik se tak nějak vypařil do celého vesmíru. A už mu to neodešlo, zaplať pambu, je to náš dobrý přítel. Mě samu Maharishi vyučoval dlouho, po několik let, a v takových živých snech, jako ve vizích, že mě říkal něco, co mám dělat, tak ho považuji za jednoho ze svých nejlepších učitelů, kteří byli projeveni ve světě. Samozřejmě, že mám nejvyššího učitele božství, ale přes tyto veliké mudrce, se to božství vlastně projevuje. No to jsem vám jenom chtěla říct to. Tady mě navodila ta otázka. Jak se ale chovat po té, co s meditací skončím, tak tu bdělou pozornost. To pořád udržujte. A právě s tou myšlenkou toho Maharishiho můžete tu bdělou pozornost celý den pěkně vydržet. Můžu? Jo. Bojím se svého osobního příběhu. Bojím se změnit svůj život a překročit své hranice. Čas už k tomu dozrál, ale ego se brání. Co byste mi poradil, milý pane Tomáši? Čeho se bojíte? Vaše hranice se mění stále. Ty nejsou stále stejné. A jde jen o touhu. Budete-li mi touhu poznat, tak budete dál, tak uskutečníte opravdu cestu. Nebudete mít tu touhu, tak se můžete plácat ještě 1000 životů. Čas k tomu dozrál. Jak to víte, že čas dozrál, když sám nejste dozralý? Tu touhu by tady musela být, pak by čas dozrál. Ale já vám poradím, když se ptáte. Soustřeďte se právě na to, čeho se bojíte. Soustřeďte se na myšlenku já. Když ji dotáhnete až do konce, až do absolutního vrcholu, tam se to převrátí, otočí. Otočí se to z nevědomosti ega do absolutní vědomosti bytí. Dá to trochu práce, ale když tohle to budete trénovat a když to budete brát upřímně, tak se opravdu otočíte. A vaše hranice se změní natolik, že to nebudete toho člověka starého už ani rozeznávat. Tady po meditaci nebo pokusu o soustředění mě bolí hlava. Dá se proti tomu něco dělat jiného, než přestat meditovat? No, asi to děláte s nějakým velkým napětím. Před meditací se velice uvolněte. A během meditace se ještě uvolněte. Nedělejte to s takovým násilím. Proč by vás bolila hlava, když se uklidňujete? Když se uklidníte, tak vás právě přestane lidat, co bolí. Když vás si něco bolí, třeba cokoliv normálně, tak právě v té opravdové meditaci to necítíte.
Už nemůžu, co mám dělat? Nic. Uvolněte se a nedělejte nic. A třeba si pozorujte, jak nic neděláte. Může mysli, který chce dojít k osvícení, jíst maso? Je nutné při cestě k osvícení dodržovat sexuální zdrženlivost? Tak podívejte se, už jsem to tady říkala, všeho s mírou. I té sexuality, i toho masa, ale já sama nejsem vegetarián. A vždycky při každé besedě se mě na to někdo tak šikovně ptá. Ono není ani tak špatné, co do té pusy vchází, ale co z ní vychází. Ale když si někdo myslí, že je nutný, aby byl vegetariánem, já mu to neberu. Pro něho třeba ano. Vysvětlete mi rozdíl mezi vaším názorem nic si nepřát a názory jiných, například Elhej, přejte si všechno, po čem toužíte. No to jsou různé školy, no někomu vyhovuje taková cesta, někomu taková. Tak si všechno přejte a až vás to pomrzí, tak, tak vás už nebude nic tak táhnout. Víte, že Ramakrišna, jo, měl jednou tak chuť pořád na jídlo, že mu navařili strašně jídel a rozestavili mu to po té jeho nějaké kopce, nebo co to měl, chatrč. A ono se mu to skutečně zprotivilo. Ale mezi námi já se nedivím. V horku se jídlo kazí a jestli toho měl tak strašně moc, tak mu z toho muselo být brzo špatně. Tady je takový osobní dotaz nějaké paní Katky nebo sleční Katky, která se už nějakou dobu připravuje na práci trestního soudce. Myslíte si, že tato práce může být lidem prospěšná nebo spíš škodlivá? Každá práce může být lidem prospěšná. Zvlášť práce trestního soudce, která je v mezích paragrafu, tam je to přímo řečeno, co může a co nesmí. Proč byste ji nemohla dělat? Klidně dělejte a pracujte spravedlivě. Ano, to je to hlavní, pracovat spravedlivě. A potom vždycky je nějaké rozmezí. Víte, že říkají na horní hranici toho trestu, na spodní hranici toho trestu. Pracujte sama na sobě a pak poznáte, komu spíš přisoudit ten nižší trest, nebo komu prostě ten normální. A vždycky poproste Pána Boha o pomoc. Toto je velice těžké zaměstnání. Já sama bych je nechtěla dělat, ale někdo to dělat musí. A ať to dělají tedy spravedliví lidé. Ale víte, že naše doba potřebuje ty soudce. Bohužel nejsme v tom zlatém věku, jak je tam v tom Ovidiovi, že první byl věk zlatý, kdy bez soudců a bez zákonů lidi žili spokojeně. Jen si to počtěte, to jsme z toho maturovali. To je krásná kniha. A jsou Vánoce, je to vhodný dárek pro někoho, třeba kdo není ještě tak moc duchovně naladěný, tak se naladí aspoň takovou knihou na nějaké spravedlivé myšlení. Tady je osobní dotaz. Pane Tomáši, prý jste se setkal s panem Zežůlkou. Myslím si, že říkal to samé, pravděpodobně jako já, pouze jinou řečí. Já jsem se s ním setkal jenom jednou nebo dvakrát. Tak podle toho nemůže nic soudit. Podle toho nemůžu soudit, co pan Žežulka zamýšlel a co měl na mysli. Tak hluboce jsem ho nepoznal. Viděli jsme ho jenom jednou. Ne, já dvakrát. Já dvakrát. A nedáváme informace na druhé učitele. Leda to, že říkáme, že každý na svém místě může být dobrý, protože není jeden, který by pro všechny lidi na světě byl vhodný, protože lidé jsou na různém stupni, na různých úrovních a potřebují zrovna tam toho nejlepšího pro sebe. Co je to Dejan? Já Dejan ví.
Někdy se vám stane, že něco vidíte nebo zažijete a máte ten dojem, že jste to zažili nebo viděli. Je to tak myšleno? No, můžete to sama u sebe využít tak, že si uvědomíte, že už něco tady třeba bylo před tímto životem. Že někde něco jste už zažili, že to není třeba jenom vaše představa dnešní, že je to paměť, vzpomínka. Lze přičítat duchovní cestě i to, že žák pociťuje údobí tepla a údobí chladu. No, tak takovýma drobnostma se ani nemusíte zabývat, ale kdyby toho tepla bylo hodně, tak můžete si myslet, že jste nějak někde zavadili od cvičení tůma. No a chladu, no. Většinou cvičení vás rozehřeje. Při meditaci mám vždy pocit, že rotuji zleva doprava. Můžete mi prosím vysvětlit, co to je? Děkuji mnohokrát. Víte co? To může být takové uvolňování právě. Někdy i astrální. A můžete si odstnout z těla ven, ale to bych vám nedoporučovala, to není žádoucí. Ale někdy to bývá tak, že se jako uvolňujete. Souvisí to potom s prvním vnorem, že se člověk jako uvolňuje, protože se také očisťuje a je jako lehčí, lehčí, souvisí to s očistou. Může člověk projít všemi svými inkarnacemi, aniž by poznal hadí sílu, nebo je to průvodní znak určitého stupně vývoje? No, kdybychom měli všechny své inkarnace dozadu projít, tak by nám na to asi ten život nestačil. Víte, že Buddha říká, že čeho mniši myslíte, že je víc? Vašich minulých životů nebo listí na tomto šinšapovém stromě? A ten šinšapový strom, to může být takovýho něco jako lípa, která má plno listí, že jo? Zajisté vašich životů. No, pokud nebádáte nad tím, že máte třeba nějakou nemoc nebo nějaký depresi, odkud to je, tak bych vám radila, nechte minulé životy na pokoji a věnujte se právě tomu teď, tomuto životu se věnujte. Jestli jsme tu byli už tak mockrát, tak jsme neobstáli mnohokrát. A jsme tu zase. Proč tu teda jsme, když jsme už tady tak byli a neobstáli? Tam jsem teda říkala, že to může být náznak, že už jsme tu byli. Dobře, ale nějaké pitvání přílišné vám nedoporučuju. Protože se na vás může také něco vyvalit, co těžko budete zpracovávat v tomto životě svým vědomím nebo svou myslí. A s hadí sílou, co mně se stalo z minulých životů, bývalo to vždycky přes hadí sílu, ale já neříkám, že je to jediný způsob. Jsou tady na to experti, kteří to třeba umějí jinak, a tak se do toho nebudu tak moc plést. Jak vědomé rozhodnutí ovlivňuje zdravotní stav? Moc. Moc. Představte si, že budete někdy jako nemocní a opuštění ležet a už si řeknete, tak já umřu a já už jsem takovej tady zbytečný. Ovšem to je lidské vědomí, že ano, ale i to lidské vědomí je vlastně paprskem toho božího vědomí. A teď někdo k tomu nemocnému přijde, někdo milý, on se rozveselí a hned si řekne, že se bude uzdravovat. To je taková zevní stránka toho procesu uzdravování. Ale jestliže se takový člověk ponoří hluboko do svého nitra, tak ze svého vědomí mu jde vždycky ozdravování. Takže vědomí má zásadní roli při ozdravování. Prosím o váš názor na duchovní význam sedmidenního půstu. Děkuji, Lena Píšová. Sedmidenní půst by musel mít určitý cíl. Chcete třeba něco dokázat, chcete se v něčem zdokonalit duchovně, pak by to mohlo mít smysl, ale sedmidenní půst je trochu dlouhý. Normální půst je takových 24 hodin až 36 hodin a to úplně stačí k regeneraci toho vnitřku, aby byl člověk senzitivní.
sedmidenní pust je taky možný, pochopitelně. Ale jak říkám, musel by mít cíl. Znal jsem člověka, který se postil 11 dní a nevedlo to nikam. Tak na tohle to pozor. Vedlo to k jeho myšlení povýšenosti na druhýma, co se nepostil. Ještě mu ego narostlo. No, potom chudák si zlomil nohu a ležel v nemocnici, poněvadž už byl dost starší, tak se mu to těžko hojilo. A my jsme nevěděli nic, jako co od nás tak myslí. Nepomysleli jsme, že o nás myslí špatně, když k nám každý měsíc chodil na 2 dny bydlet. A potom z té nemocnice poslal dopis, kde se strašně kál, že o nás špatně smýšlel, že my ty půsty nedržíme a že... Ale náš táta drží vždycky, nebo držel donedávna půst na Nový měsíc a na úplněk, ale já ne. I když se nepřejídám, tak jako si myslím, že všechny tyto vlivy jsou dobré pro mnoho lidí, ale nejsou tak nezbytné. Tady já už jsem to od určitého času taky trochu opustil. A to mělo svůj účel. Nedávno mi tragicky zahynul přítel, denně se modlím za jeho duši. Setkám se s ním v příštím životě. Přečtěte si v knižce Spít prázdna. Je tam jeden esej, jeden článek teda, kde je Sejdeme se v Bohu. Bohu se s ním můžete sejít hned. A sice prostě z jeho duší, z jeho nitrem se s ním můžete sejít, ale prosím, netahejte ho na svět jako do zemního světa násilí. Modlete se za něho a posílejte mu takovou lásku Boží. A v té lásce Boží se můžete s ním nějak pocítit. Sejít teda. Prosím, pomyslete na chvíli na mého přítele i na ostatní lidi, co tu nemohou být. Ke konci si uděláme zase krátkou meditaci a vašeho přítele do ní zahrneme a všechny lidi, co tu nemohou být. Protože vždycky meditujeme za všechny lidi. No to je ten půst. Ale půsty jsou dobrý taky, ale nepřehánějte to, protože když se dlouho postíte, tak se v těle vytváří aceton a to zase není žádoucí. Prosím vás o váš názor na homeopatii. Není to velké usnadnění, děkuji. Vy, co to užíváte, tak bylo to velké usnadnění? Nebo jenom takové nějaké pro někoho trochu větší a pro někoho malé? Také záleží to na vaší víře. Prosím, odpověď. Snažím se jít duchovní cestou, ale občas podlehnu vasáně, že zhřeším ve smilstvu, když si myslím, že jsem vše překonal a znovu padnu. Děkuji za odpověď, přeji vám mnoho zdraví, abychom vás často slyšeli. Proč vidíte v něčem smilstvo? A nebo je to teda opravdu, že to někomu ubližuje? Nemůžete mít druhého rádi čistě, bez jakéhosi myšlení na nějaké smilstvo? Mějte ho tak rádi, že ho mějte rádi, nic po něm nechtějte. A nebo jestli je to někdo tak náruživý moc, tak se trochu zdržujte. Počkat, ještě je tady něco. Mám všechny vaše knížky i kazety a pomáhají, tak vidíte. Ještě to tam taky si přečtěte si tam něco k tantrajóze. Tam je o tom. Je postavení Ježíše Krista nade všemi proroky a svědci či ne? No podívejte se, Ježíš Kristus, musíte si ujasnit, kdo je Kristus, nebo kdo byl, jestli myslíte toho, co žil na světě, tak to byl veliký, veliký mudrc a velký zasvěcenec. Ale jestli myslíte toho kosmického Krista, který je tu jako všudy přítomné božství, tak to víte, že je nad všechny bodhisattvy a nad všechny menší mudrce, protože je opravdu nejvyšší. Ale
Pozor, křesťané jej nazývají Ježíšem Kristem a u jiných národů je nazýván jinak. A je to pořád tentýž nejvyšší, nejčistší základ, nejčistší, nerozlišené vědomí všech a všeho. Takže to byste si museli rozebrat, co znamená Kristus, že to znamená osvícený, pomazaný, co znamená Buddha, že znamená osvícený a tak dále. To víte, že někteří si budou myslet, že jenom jejich ten Kristus, nebo jenom jejich idol je nejvyšší a nazývají ho Kristem. Jiní si budou myslet, že jenom jejich Buddha, který znamená také osvícení, poznání, že je nejvyšší, ale to jsou všechno takové, řekla bych, separatické myšlenky, že si myslejí, že oni právě, jejich skupina lidí je vyvolená, nikoli. Všichni lidé jsou si rovni na světě, naprosto všichni. A všichni mají možnost toho, tedy vaší řeči Ježíše Krista, poznat, spojit se s ním a s ním vyjít k Bohu Otci na nebesa. A ti druzí, když nazývají tady ten nejvyšší aspekt, který tu je, toho vědomí jinak, tak mají také tuto možnost. Ráda bych se zeptala, jak dlouho trvá, než se oddělí duše od těla, a je to stejné u zvířat. Zemřela nám kočka a nevěděli jsme, jak ji pohřbít a za jak dlouho. No podívejte se, tak jste ji měli pohřbit co nejdřív, protože každý zvířátko, když je dlouho, tak se také rozkládá. Člověka také rychle pohřbívají, nebo co možná nejdřív. A tu duši toho zvířátka, to je stejná jako u všech. Tady sedí jeden chlapec, který by vám mohl říct, a ostatně jsem to napsala, jak viděl umírající kočku, jak jel v autě, takové dlouhé šňůře, kdy se auta vracely do Prahy a bylo jich hodně, tak museli jet pomalu a popojíždět. No a on viděl umírající kočku u cesty. No a teď jsem to napsala v tom světle vědomí, že jo. To zvířátko také je vlastně tvor Boží. Je to na jiné úrovni než člověk, ale to vědomí Boží všechno vytváří, všechno, rostliny, zvířata, lidi. Takže to zvířátko, když zemře, tak vlastně něco z něho jde znova třeba, ale to základní, to se spojí zase s tím základním, s tím nekonečným vědomím. Pane Tomáš, vše nejlepší k 90. narozeninám, díky za vše, co pro nás děláte. Jaký máte názor na knihu Petera de Francucha, Nové zjevení Pána Ježíše Krista. Děkuji, Jirka. Knížku jsme nečetli a nové zjevení je stále u každého. Každý může zažít to nové zjevení sám u sebe. Jestliže to někdo zažil a hlásá to do světa, no tak mnoho lidí jako půjde za ním a bude to pro ně dobré. No. Ale my vám říkáme, že zjevení Pána Ježíše Krista je tu stále, protože je všudy přítomný. Není to ten, co tělo zemřelo na kříži, ale je to jeho duch, který je tady stále. Pro paní Míru. Četla jsem vaši knihu Třpit prázdna a v ní příběh paní Bedřišky, která po smrti svého manžela měla pocit, že duch zemřelého vstoupil do jejího těla, chudinka, ona se pomátla. Ona 3 dny držela toho manžela za ruku a on už byl mrtvý a 3 dny, jak ho držela, tak ta ruka byla teplá samozřejmě, protože ji držela v teplé dlani. A ona věřila, že je pořád živý, protože ta ruka je teplá. A když tu ruku prý otevřela, tak nějak ta ruka jakoby pohnula prstem. No když byla teplá, když ji tak držela pořád, tak nějak se ta ruka než stuhla, tak třeba nějaký prst pohnul. No, ona věřila, že je živej a že vstoupil do jejího nitra, ale jak to bylo dál, to byla chudinka. On ji utlačoval uvnitř
a tak, když jsem to tam napsala, to byla schizofrenie. Mám podobný problém jako ona. Několik let jsem měla v hlavě silný hlas a pocit, že do mého těla je přivtělený někdo cizí. Pomodlite se k Pánu Bohu, ať vás toho zbaví. Není to nic dobrého. A nepředstavujte si to. Tím to posilujete právě. Před rokem tento silný hlas zmizel, zaplať Pánu. A už jen občas mám hlas slabý. Cizí pocity v těle mi zůstaly a v hlavě napětí. Obraťte se k Pánu Bohu a modlete se k němu velice vroucně, ať vás toho zbaví. Jsou to představy, které vás mohou teda hodně poškodit. Dost často mívám pocity slabosti, no bodejť ne, až na omudlení pro Pána Krále. Prosím vás, jestli byste mi mohla poradit nějaké mentální cvičení proti těmto schizofrenickým příznakům. Vidíte, sama jste to řekla. Jsou to schizofrenické příznaky, ale můžete se jich zbavit, když už ten hlas je slabší, tak je vidět, že to odchází. Jedině se obraťte k Pánu Bohu a velice vroucně se modlíte, ať jako jste zdravá. Jedině Pán Bůh vás může uchránit tady tohoto. Zúčastnil jsem se několika holotropních dýchání. Vzhledem k tomu, že výsledek nebyl takový, jako by se dal ve srovnání s ostatními očekávat, bylo mi doporučeno podstoupit proces uvolnění vědomí o takzvaných infiltrovaných obsahů při vtělené bytosti nebo duše. Pro Pána Krále. Infiltrované obsahy se mají údajně vázat buď na čakry, nebo působit přímo přes vědomí hostitele a způsobovat různé fyzické nebo psychické problémy. Mohli byste se prosím vyjádřit k tomu, zda tento jev existuje a pokud ano, jakým způsobem se dají infiltrované dosahy uvolnit tím samým, jako ta paní psala. K odstranění mělo dojít působením terapeuta a jasnovidce. Nedáváme informace na jiné učitele, ale s holotropním dýcháním buďte hodně opatrní. Vyvalí se na vás něco, jako když prolomíte přehradu. Voda je dobrá z té přehrady, když teče trubkou a pomalu. Můžete čerpat, jak chcete, ale když to prokopete kanál, tak vás to může smést. Jak se bránit vysávání energie? Jak se bránit proti démonům a energickým upírům? Pro Boha. Lidi, neblázněte. Je mi to líto, ale na takové věci nevěřte. A když něco cítíte takového, vždycky se obraťte k Pánu Bohu o pomoc, tak vás toho zbaví. Jsou to hrozné věci, ale můžete si za to sami. Proč pak jim přikládáte víru? Proč pak navštěvujete nějaké terapeuty, kteří vás učí o těch démonech? Obraťte se k Pánu Bohu. Tím, že se obracíte a myslíte na ty démony, tak je vytváříte, posilujete je. No, takže myslíte na Pána Boha a budete v sobě posilovat to, co vás k němu jako přimkne. Ještě něco. Mohl byste nám dát požehnání? Tady je napsáno pro pana Tomáše. Teď si dáme krátkou, ale velice účinnou meditaci a ta bude požehnáním pro všechny lidi na světě, pro vás tady všechny, pro vašeho zemřelého přítele a tak dále. Pro naprosto všechny bytosti, jo? Naprosto se uvolníme, aby vás někoho nebolela zas hlava z nějaké meditace. Uvolníme se a obrátíme mysl do té nejčistší úrovně, jak umíme myslet, jak lidi říkají k Bohu.
tam tu mysl necháme tichunko spočinout, pokorně a s láskou tichounce spočinout. A jestli chcete vyzařovat požehnání, tak otevřete své nitro a vyzařujte lásku do celého světa, na všechny bytosti, do celého vesmíru. Ať jsou všechny bytosti šťastní.
Tak milí přátelé, děkujeme vám. Poněvadž čas pokročil, tak budeme muset odejít a vyklidit sál. Tak vás prosíme, abyste doma pořád byli bdělí. Radostně bdělí k tomu božskému základu ve svém nitru. A srdečně vám děkujeme, že jste takový, jací jste. Jste čím dál lepší.